Ohlédnutí za Černovickými hody 2019. Když se v Brně řekne Černovice, tak jako první se vybaví psychiatrická klinika, nemocnice a Černovické terasy. Technologie a šílenství, nebo šílené technologie, jen hrstka zasvěcených ví, že je tu kousíček přírodní rezervace, která se nachází dnes již pouze v katastru brněnských Ivanovic, asi 1 kilometr od starých Černovic. Krásný lužní les, který jakoby z oka vypadl lesům pod Pálovou. Lokalita původně náležela ke katastrálnímu území Černovice. Konec zeměpisu, vrátím se k těm hodům. V reportáži mi tam nějak chybí tanečníci a juchanda. No, ono je to tak asi. Na juchandu pršelo a nateklo do kamery. A tak se původní dramaturgie dramaticky změnila. Jako změnila se na hody bez hodů? Ne, na příběh koňařky, koní a školy pití. Tak popojedem. Příběh začíná v 7 hodin ráno, spíš dřív, protože v těch 7 bylo vše skoro připraveno. No, vyjíždíte směr hody a co se dělo dál? Auta. Samá auta. Kolony aut. Nikdo vás nechtěl zabít? Ne, v poho. Kůň je velký a ten když tě kousne. Kousne? Snad kopne. Jo, to nevím. Nejsem odborník na koně. Ale já vím, kam by měl kopnout. Hele, Černovický tunel. Snad Černovický tunílek. Ne, ne. Byla to velká akce, uvidíš. Těžkotonážní. Takže tunel. Hele, už po nich jde policie. Ne, ne. Předjeli a frankli. Křížek a Ježíš? No, to už jsme na místě. Jak vidím, zdobí se a chystá a je tu o jednu bričku navíc. Jak jsem říkal, velká akce. To jsi říkal, a co ta škola pití? Neboj, přijde to, jen co se propleteme ulicemi Černovic. A to museli mít řidiči radost. Jo, jo, měli. Měli i ti na vozech radost. Na vozech? Na těch bričkách, s demižonem houby zlé. S demižonem všude dobře, uvidíš. Kam jsme to dojeli? Do vietnamské tržnice. Já ji od té doby říkám škola loku. Ani se tě nemusím na nic ptát, tohle komentář vážně nepotřebuje. Thank you.
jsme zpět na místě. A jak jsem říkal, spousta vody z nebe a konec zvonec. Dej mi oka! Čiso hore! Naše! Čiso nohy! Parasolí!